Je rok 480 před Kristem a armáda Řeků společně s elitními spartianskými bojovníky zaujala obranu u Thermopyl. Její velitel byl spartský král Leonidas, který doufá, že zastaví silného protivníka ve horké bráně. Proti nim se blíží armáda mocné perské říše, čítající 200 000 mužů. Té velel i sám velkokrál Xerxes. Xerxes, vidící pár tisíc neústupných Řeků, byl jistý na rychlé rozdrcení řecké obrany a rozprášit Řeky do území, kde on za chvíli bude vládnout. Řecká krev pokryje zem a tito neposlušní lidé se podají jeho vládě. Pomsta za Maraton bude sladká. Země se třese, když první vlna bojovníků utíká ke spojenecké flanze. Válka pro celé Řecko je nevyhnutelná. Jako u každých velkých událostí historie, události točící se kolem druhé invaze do Řecka pramení ve porážce Perzie u Maratonu. Během vlády Dária zahájila Perzie docela úspěšnou kampaň jako reakce na řeckou podporu Jonského povstání. Tato kampaň získala Dáriovi Trákii a Makedonii. Posléze druhá kampaň upevnila perskou moc nad Egejskými ostrovy. Bohužel pro Peršany porážka u Maratonu sahala inkorporovat území Řecka do panství velkokrále. Darius připravoval říši na druhý konflikt se Řeckem, ale vypuklo povstání v Egyptě a tak se kampaň musela odložit. Po Dáriově smrti v roce 485 před Kristem se chopil vlády jeho syn Xerxes, který zdědil po svém otci ambici o dobytí Řecka. Xerxes potlačil povstání v Egyptě a následně pak v Babylonu. Pak mohl napřít svou pozornost západním směrem k evropským břehům Egejského moře. Xerxes nařídil všem městům své rozehlé říše poskytnout vojáky, lodě, koně a nezbytné zásoby. Po 4 letech byla v Malé Asii shromážděna obrovská branná moc. Na poloostrově Chalkidiké na sever od hory Athos byl prokopán kanál, který měl zabránit opakování katastrofy z roku 492 před Kristem. A rovněž byl postaven most přes řeku Strymon. Zároveň egyptští a féničtí technici zkonstruovali poblíž Abídu z lodí pontónový most přes Hellespont, který měřil přes 1 kilometr. Miltiadova smrt uvolnila prostor k politickému vzestupu Aristeida a Temistokla. Jejich soupeření skončilo v roce 482 před Kristem ostrakizací Aristeida. V tu dobu taky probíhala válka mezi Aténami a ostrovem Aigino, která byla nejsilnější námořní mocností Řecka. A její lodě pustošily pobřeží Atiky. Temistoklovi se následně podařilo pohnout své spoluobčany k využití zisků z nově objeveného stříbra v Lauriu k rozsáhlému programu výstavby Trier. Temistokles nechal vystrojit flotilu zdánlivě proti Aginianům.
Ve skutečnosti však připravoval svoji zem k novému střetu s Peršany. Atéňané si tak během dalších 2 let opatřili loďstvo čítající 200 triér. V roce 481 před Kristem poslal Xerxes velvyslance do Řecka žádající zem a vodu, jako důkaz jejich podrobení se Perzii, ale naschvál vynechali Atény a Spartu. Čím to asi bude? Bylo jasné, že Peršané se připojí na válku proti Řecku. Z tohoto důvodu byl na podzim svolán sněm v Korintu, kde došlo k vytvoření konfederační aliance řeckých městských států. Dokonce uzavřeli mír Agína a Atény. Tato konfederace měla pravomoci jak vysílat velvyslance s žádostí o pomoc, tak po společné konzultaci vysílat jednotky z členských států na obranné body. Sparťané byli vybráni jako velitelé aliance, jelikož byli nejsilnějším státem Peloponézu. Po dlouhé konzultaci se rozhodli Řekové, že zahájí svou obranu u Termopyl a Artemisu. Velitelem pozemních vojsk byl vybrán Leonidas, spartský král, který nebyl královým prvorozeným synem a tak od svých 7 let absolvoval stejně tvrdý výcvik jako ostatní spartští občané. Leonidas se stal králem roku 489 před Kristem, když Kleomenes I. za nevyjasněných okolností zemřel. Následně se Leonidas účastnil Korintského sněmu, kde spojil síly s ostatními řeckými státy proti Perzii. Ve srpnu roku 480 před Kristem vyrazil Leonidas společně se 300 Sparťany ke průsmyku Termopyly. Hlavní spartské vojsko mělo údajně přitáhnout ihned po skončení svátku Karnejí. Také dorazili k průsmyku arkáčtí, korinčtí a jiní peloponéští těžkoděnci. K nim se připojili rovněž Tespíci, Thébané, Lokrové a Folkové. Celé řecké vojsko čítalo podle různých antických pramenů přibližně 7 000 mužů. Obránci si vybrali Fótskou zeď jako místo obrany. Tato lokace byla perfektní na obranu, jelikož na jedné straně omývalo moře pevninu a na druhém se nacházela velice prudká hora, na kterou nikdo nemohl vylézt. Samotná zíďka byla velice zastaralá a sloužila spíš jako místo na stáhnutí vojska. Leonidas taky poslal 1000 Fóků na obranu tajné cesty kolem Termopyl. Xerxes se prý smál, když od svých zvědů doslechl, jak nepatrné množství Helénů mu u Termopyl stojí v cestě. Na počátku prvního dne vyslal k Řekům svého emisára, jenž královým jménem žádal, aby složili své zbraně. Leonidas mu na to odpověděl: "Pojď a vezmi si je!" Xerxes poté vyčkával další 3 dny v naději, že Řekové sami odejdou. Konečně 5. dne zahájil útok.
Leonidas odrazil nejen nápor mécké pěchoty, ale 6. den bitvy i perské nesmrtelné, elitní jednotky achajmenovských králů. Bitvu nakonec rozhodla zrada jistého Eifalta z Malídy. Eifaltés, doufající pro velkou odměnu od velkokrále, nabídl, že povede nepřátelské vojáky po horské stezce, což umožní Peršanům zaútočit na řecký týl. Xerxes poslal všechny své nesmrtelné se Eifaltem, aby obklíčili řeky. Jediný, kdo jim stáli v cestě, byli Fókové. Peršané pochodovali během noci a překvapili Fóky. Fókové si mysleli, že oni jsou cílem Peršanů, a tak se stáhli na kopec. Nesmrtelní je obešli a pokračovali ve stezce. Když Leonidas zjistil zprávu o přicházejících nesmrtelných, v poslední chvíli zachránil větší část své armády tím, že ji odeslal pryč. Sparťané učinili slib, že Termopyly neopustí. K nim se připojili Tespíci a Tébané. Tento den byl jiný nežli ostatní, protože Řekové přešli na útok proti Peršanům. Řekové postupovali se disciplínou, aby šípy nepřátel nezpůsobily velké škody. Pak Leonidas rozkázal na čelní útok. Vypukl zoufalý boj. Sám král Leonidas byl v první linii. Leonidas padl v bitvě a Řekové úsilně bojovali se Peršany o jeho tělo. Zde teď vám řeknu úryvek od historika Herodóta, popisující konec bitvy. Helénové uvědomí, že je čeká smrt od těch, kteří je obcházejí přes hory, osvědčovali proti barbarům největší možnou sílu až k zuřivosti. Většina jich tehdy měla už zlomené kopí a zabíjela Peršany mečem. Pak ustoupili do úžin průsmyku, obešli hradbu a hustě obsadili pahorek. Na tomto místě se bránili noži, pokud je ještě měli, i holýma rukama a zuby. Mezitím na moři držá svou pozici řecká flotila u Artemisia. Naštěstí pro řeckou flotilu superiorní perská flotila byla zasažena bouřkou. Peršané pak poslali část svého námořnictva, aby dobili Eubóju, ale i ta byla zasažena bouřkou a potopena. Měli smůlu. Mezitím Řekové zaútočili na zbytek Peršanů. Po tomto střetnutí Řekové obdrželi zprávy o pozemní porážce u Termopyl. Zbývající řecké lodě se proto stáhly na jih k ostrovu Salamis. Vrátíme se k zemi a pojďme se podívat, co se stalo. Peršané našli tělo Leonida
a uřízli mu hlavu. Následně mu ji nabodli na kůl. Tohle bylo pro Peršany docela normální, jelikož se prezentovali jako vládci světa a obránci spravedlnosti a řádu. Kdokoliv, kdo jim stojí v cestě, není jenom jejich nepřítel, ale i nepřítel všeho lidu a božstva. Jakmile ukončil Xerxes své starosti u Termopyl, začal pochodovat se svou armádou do středního Řecka. V normálních podmínkách byli Peršané docela mírumilovní, ale když většina středních Řeků podporovala odboj, Xerxes neukázal milost. Vyplnění měst bylo kruté. Z tohoto důvodu museli Atéňané evakuovat město a jít do exilu na ostrov Salamína. Peršané Atény také vyplnili a situace pro Řeky už nikdy nemohla být horší. Kdo vyhraje? Vydupou Peršané Řeky, anebo se Řekové úspěšně ubrání? No, odpověď přijde v druhém videu.